Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Dobrý večer, vážení a milí posluchači, vážení přátelé. Ze studia Kladno posloucháte Hovory pod lampou, dnes trošku inovované, mírně na začátku. Ano, a dnes je hostem Jana Hrušková. Janičko, dobrý večer, všechny zdravím, ano, všechny zdravím, krásně vás slyším a přeji všem posluchačům taky příjemný poslech. Takže my se připojujeme k tvému přání samozřejmě. I my přejeme našim posluchačům, aby se jim dobře poslouchalo a aby to bylo pro ně zajímavé, ten dnešní pořad. Já bych taky chtěl říct, že Jana Ingvand Hrušková je tak trošku cizinka, protože vlastně žila řadu let v zahraničí, takže má takový ten nátisk vlastně, to je jako významné osobnosti, to je jenom tak jako na úvod. Jakoby, no. A to je strašně zajímavé, že právě my jsme asi tím, že jsme malý národ ve středu Evropy, tak my jsme vždycky tak jako inklinovali k tomu, že se díváme s obdivem k těm, kteří jsou za hranicemi, kteří třeba něčeho dosáhli a tak dále. Je to takové skutečně zajímavé, že hosté pak, když jsou ciziny, tak je o ně velký zájem. Je to prostě takový, řekla bych, i český prvek české povahy. Ale nic proti tomu a hlavně nic proti gustu a nic proti Janě, protože Jana je šikovná holka. My jsme si připravili pro vás několik témat. Tady ty témata jsou dost známá. Pořád vlastně nás trápí. Jsou to takové zásadní otázky. Přesně tak. Ano, já bych právě k tomu chtěla říct, já jsem pořád aktivní. Spousta mých tenkrát souběžníků už toho nechali a zabývají se svými rodinami, což já úplně chápu, protože je to unavující pořád tlačit nějaký kámen nahoru a nevidíš konce. A tak pořád se tím zabývám a lidé často píší, že tedy SPD, co vlastně Okamura dokázal, že SPD neudělalo nic. A mě to vždycky strašně překvapí, že můžou psát takové věci, když jim vlastně ani nedali skoro šanci a jako co chce dělat strana, která je v opozici. Takže co oni očekávají a co... Oni asi neslyšeli ten váš program, kdy u vás teda pan Okamura byl a vyprávěl o tom všem, na čem se dobrém podílel, co všechno oni podpořili, ano. Kolik spousty dobrých návrhů na změny zákonů oni dali, ale samozřejmě to všichni smetli pod stůl. Však už jenom to, že budou politici zodpovědní, to nikdo... A odvolatelní. A odvolatelní, ano, že bude zodpovědný, čili si bude, jako by pravděpodobně měl by být i finančně odpovědný. Ano, hmotně. Protože hmotně a no a právě odvolatelný. Ale to se politikům samozřejmě nelíbí. No. Je v podstatě jediný patriot, jediný prostě člověk, národovec by se dalo říct, který kope za nás a přesto to právě lidem pořád nestačí a nedají mu tu svou důvěru a jenom prostě se ptají, a co vlastně tedy on dokázal, z 20 bez toho, poslanci. Aby oni sami se informovali. Mm-hmm, ano, z 20 poslanci, on si je sám nezvolil, zvolili je lidé, mnoho lidí, kteří se takhle vyhraňují, jak si teď zmínila, ho vlastně ani nevolili. To nejsou voliči SPD a Tomia Okamury. To jsou voliči někoho jiného. Já jsem před volbami upozorňovala na to, že jsme v hraniční situaci, že musíme zabránit tomu, aby došlo ke zmaru, abychom protože jsme zažili třeba ČSSD, Sobotku a tak dále, jak ten člověk se choval, jak byl zaprodaný. A nějak jako lidé na to neslyšeli. Já jsem říkala, nesmíme dopustit, aby se situace zhoršila. Musíme volit SPD. Bohužel i pro ty, kteří třeba, kterým se nelíbí něco tak dále, tak si musí uvědomit tu zodpovědnost svojí osobní, občanskou,
a přemýšlet u toho, chovat se strategicky. Protože ano, kompromisy, to znamená prostě, nelíbí se mi sice tohle, ale vidím to v globálu, vidím to v tom celku, ale oni vidí prostě jenom jedno malé políčko, které se jim nelíbí, protože Okamura nevím co, ale nevidí to ten celek. Mm-hmm. A to je právě to špatný. No, no jasně, ona totiž politika je umění možného. Mm-hmm. A možná lidé, kteří trošku jsou, nebo jsou anarchisti a mají ten anarchismus v sobě a tak dále, tak oni říkají, že jsou vlastenci, ale oni nejsou vlastenci. A protože tím, tou svojí volbou vlastně dají tu moc někomu, kdo tam číhá jak hladový vlk, a prostě no. Samozřejmě hned to zltne, teď tady se bojovalo proti Babišovi, antibabiš a tak dále, a to bylo všechno z toho důvodu jenom, ne, že co on dělal, nedělá, já ho nemusím, Babiše, prostě to jako v žádném případě, ale oni prostě tak na něj nasazovali, že spousta lidí ho nevolila tak z toho důvodu, že se na něj nasazuje. A nasazuje se samozřejmě i na SPD. A když si říkala o tom, co teda udělali všechno a jaký návrhy a tak dále, co můžou z 20 poslanci. Ale přesto, třeba to, jak byla utnutá situace s covidem, tak vlastně to byla práce SPD. SPD se obrátili, Tomio, na ochránce lidských práv a ten opravdu tady v tom směru vlastně, bych to řekla, to ukončil ten spor, jestli a co se může a tak dále. Takže ochránce lidských práv vlastně díky SPD pomohl zarazit to covidové šílenství. A Putin. No, tak jasně, no, tak to víš, jako všichni, kteří nesouhlasí, nejsou to ti ošlápci, kteří si nechají všechno líbit, mají svůj názor, mají jiný názor, než je ta současná, to náboženství, náboženství ukrajinské, tak pakliže máš jiný názor nebo prostě se jinak vyjádříš, tak jsi po zásluze potrestán. Že? Takže mě to je. Dost mě to mrzí, protože po každých volbách se můžeme ujistit o tom, že je to větší a větší průšvih. A ti lidé se nepoučí. A spousta lidí tam ani nejde, jejich se to netýká, oni říkají, politika mě nezajímá, no to je úplná největší kravina, jakou kdy slyším vždycky. Takže je to sice omílané téma, ale pořád je to tak strašně žhavý a kam to necháme teda my až dojít, protože to je naše jediná poslední šance vůbec něco změnit. Spousta lidí taky říká, kdyby volby něco změnili, tak by už je zrušili. No ale co máme jiného, jako co, rozumíš, co to je za krákorovinu, že kdyby něco změnili. Samozřejmě, že to je trošku jako nějaký tam šméčko, no, ale je to šméčko, ale hele, podívej se, pětikoalice se dala dohromady, taky měly různý programy a tak dále. Hlavní program byl urvat nějaký křeslo, jo. Mít se dobře, urvat flek, jo. Co se jim teda povedlo? Povedlo se to samozřejmě i díky tomu, co udělal pan Rychetský, jak popřel sám sebe a půl roku ani ne, před volbami vlastně změnil ten ústavní zákon o volbách. A jako kdyby se nechumelilo, jak vidíš, tak je to 80-letý člověk a je vysmátej a já nevím, proč to udělal, co zatím je. Protože vždycky za vším jsou prachy, že jo, takže co člověka napadne, že teda zatím byly prachy nebo prostě nějaký benefit, nebo má čet, ví děti, co. Má děti, vnuky, tak chce samozřejmě, že z toho jenom, za vším jsou jenom peníze, za vším, absolutně za vším. Navíc problém pana Rychetského je ten, že on je stranický, on se nechová nadstranicky, on se chová
prostě říká své názory politické a to by ústavní soudce rozhodně neměl takhle vůbec se vyjadřovat tak, jak se on vyjadřuje. Takže a on takhle. Byl kdysi komunista nebo ne? Nevíš? Já myslím, že ano. Že byl. Prostě to, pravděpodobně, ta rodina, dříve to bylo jako... Ta rodina... To, co jsem já četla, kolaborovala s Němci. Já bych potom, se ještě vrátil. Potom teda s komunisty a jako v té době, prostě když někdo chtěl dělat kariéru, tak musel být angažován. Jo, tak, takže asi takhle to byl určitě přítel, že to bylo přátelství, svaz přátelství se Sovětským svazem. Náš děda říkal, já svým přátelům neplatím, ale jak to bylo u jiných, tak... Tak máme jenom, tady telefon, já nevím, jestli bychom v této debatě mohli bychom to zvednout, protože to je takový poměrně... Zkusíme to zvednout, to vidíme. Svobodné rádio, hezký večer, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím, úžasné trio na Svobodné radio, zdravíme, paní Janu, paní Soňu, doufám, že už je teďka dobré, a Martina, jako vždycky skvělého. Zdravíme taky Bohdané, povídejte. A chtěl jsem jenom podotknout, že Rychetský možná není tak, on je strašně vyčurený na peníze, ale on vlastně ze svou minulosti bude totálně vydíratelný. To si myslím já. Takže to bude taky jeden z věcí, ale chtěl jsem jenom, budu poslouchat, perfektně, nebudu vás zrušit, ale posledních 5 minut s panem Petrem Štěpánkem, z pořadu před vama, Mozek vedoucík, a nech si to každý poslechne, jak řekl o té trikolóře, jak by se měli spojovat. To neskutečně jako perfektně, já jsem se nedovolal, a to bylo fakt perfektní, asi to lidé z archivu pustí zpětně, do toho neslyšel při mršonců, neuvěřitelné. To je dobře, to já si to pustím, protože my už jsme vlastně připravovali ten pořad, takže jsme to neslyšeli. Já jsem to už dovolat, dobrý. Děkujeme za tip. a budu poslouchat a paní Jany, tak zdravím, vždycky má perfektní názory, je taká správná cestačka, takže... Dobře. A to vám daří všem. Děkujeme. Děkujeme. Pohodané. Dobrou. Tak já bych se trošku vrátil o krok zpátky. Protože oni, takzvaní ty vlastenci, kteří třeba vstoupili do SPD, tak říkali, ono tam třeba v té místní organizaci jsou špatní lidé a tak dále a ono jako nám tam ubližovali. Já bych řekl, leckde víme o lidech, kteří třeba v tom SPD nedělají dobrou práci, nicméně, když vstoupím do nějaké strany a třeba jsou na mě oškliví a neprávem, ani s tím nejsem schopný udělat, ani nejsem schopný tam nějak udělat prostě pořádek v té buňce, tak přece nezahodím tu stranu jako celé, když vidím, že v parlamentu bojuje za lidi a nebudu prostě je neustále špinit a takovýmhle způsobem. Byť třeba mě bylo neprávem ublíženo, protože právě vidím ten celek, že ta strana jako celek na té parlamentní úrovni pracuje pro lidi. A já mám takový dojem, že spousta lidí řekne, hele, jelikož jsem tam tenkrát neudělal kariéru, tak já je volit nebudu a budu tady každý den psát, jak je tak jsou samozřejmě je tam spousta lidí takzvaně zhrzených. Jo? Těžko můžeme teď to posuzovat, nejsme v jejich kůži a tak dále, ale z principu máš pravdu, protože ono těch možností prostě moc není. Jo. Takže asi tak je fakt, že některé ty místní organizace nebo v době covidové a tak dále, že ten přístup, to jak volit a tak dále, tak to asi nebylo úplně, aspoň podle mého gusta to nebylo. Tak je na každém teď, aby si oni se ti lidé, buď to mohou vzdát, anebo budou bojovat. Jo, to je další věc, ale oni takovéhle problémy jsou v každé straně. Jo. Určitě. Ale líbí se mi teď, že se teda Trikolóra, pan Petr Štěpánek, byl teda u vás dneska, to jsem určitě taky ráda poslechnu, spojili teda s SPD a už tady cítím jako takovou naději malou, že by se to Je to mohlo... pozitivní. Ano. Velice, protože pořád vyčítali Okamurovi, že se neumí s nikým spojit. Ono nebylo totiž s kým, jak se chceš spojovat s Volným blokem, který ho podrazil. No bohužel teda a tak dál. Nešlo to ani s Trikolorou, protože když byl ve vedení tam byl ten. Václav Klaus mladší,
tak myslím no, si, že on chodil v tom ne jako politik nebo diplomat, ale on v tom chodil jako slon v porcelánu, co se týkalo vlastně toho, jak říkám, politika umění možného, to znamená, že musím se svými třeba budoucími kolegy, s kterými se potom sejdeme v parlamentu, tak musím s těma lidma komunikovat, musím s nima nějak jako pozitivně, ne pozitivně, ale musím mít tu schopnost se s nima domluvit. To je, myslím, ale hlavně nesmím nikoho urážet. A to je to, co dělal teda Václav Klaus mladší. On urážel, doslova hnusně urážel Tomia a ty jeho urážky samozřejmě mainstream hned to reprodukoval a ještě zvětšoval a tak dále, jak se chová Tomio ošklivě ke své bývalé kolegyni, paní poslankyni, která v té době byla na jedničce Trikolory. Byly tam takovýhle prostě hnusárny a takže to spojení nebylo možné. Prostě Václav Klaus mladší to ustřih a udělal zásadní chybu. Myslím, on těch chyb ve svém životě udělal víc. Ale tohle byla teda fatální chyba a prostě oni zůstali. Ano, měli poměrně slušný úspěch Trikolora, ale nedostali se do parlamentu. Kdyby se byli bývali, já už to říkám po XT, dokázali domluvit s Tomiem, mohlo tam být daleko víc zástupců, smýšlejících lidí, stejně jako my, to znamená pro národních, vlasteneckých. Mnohem jinak by se dalo to kočírovat. A ještě tam je jedna taky důležitá věc. Podívejme se, pětikoalice se spojila, pět stran se tam spojilo, byly to dvě uskupení, že, které se daly dohromady, byly takhle domluvený. Při těch příštích volbách nejsilnější stranou, která zvítězí, bude jako samostatnou stranu určitě ano. Protože spousta lidí ví, nebo si pamatuje, že za toho Babiše bylo opravdu líp. I když teda taky dělal prasárny s covidem a tak dále. Nechci tam do toho teď zabíhat, ale dělal je. A on je ten, který se ale taky nechce spojovat. Veme si to, že on vlastně je teďka mimo vládní koalici. To znamená, že vlastně by měl být jaksi ta alternativa. Jo. A on si bude vybírat s kým, nepůjde do toho tak, jako to udělali. Sice říkám, není po volbách, jsme před volbama, ale jenom ty úvahy, s kým on se bude chtít spojovat, musí mít k tomu partnera. On by se klidně spojil, víme s kým. I s komunisty dokonce, s tichou podporou, s ČSSD on tak jako a tak dále. Po ODS. A se Šlachtou, tam se to připravovalo, že s nima půjde. Že, takže tady budou ještě další uskupení, jako třeba pro. Tam si myslím, že pro, tak jak ho můžeme pozorovat, jak se k němu chová mainstream a tak dále, tak pro by bylo akceptovatelné pro Babiše. Ale otázkou je, jestli vůbec pro bude mít šanci dostat se do parlamentu. Mohli by udělat třeba i to, že by se spojili na kandidátce, tak jak to udělali koalici, ale to Babiš asi neskousne, protože on je přeci ten vůdce, on je ten, který udělal to ano a tak dále. Takže tam asi to nepůjde. Jo. A teď máme další alternativu a to je SPD, Trikolora a pak jsou tady ještě další nevýznamné strany. No, já bych chtěl jenom k tomu říct, že Babiš si to spočítá, že potenciál pro je 0,0%, protože prostě pro bude usilovat maximálně tak o 1,5%.
Jo, protože nikde zatím teďka, jo, byly asi dva průzkumy, kde teda je nadhodnotili nějak, ale jinak se v těch průzkumech nějak nezobrazují, jo, takže de facto Babiš by teďka tak pošilhával po té Odesce, že bychom to teda nějak no, domluvili. Mm-hmm. Já bych jim něco teda dovolil, aby mohli trošku kradnout. No tak se mu totiž vždycky tak jako pozdávala, bych řekla. No a jo? Toho Okamuru, ne? Jenže ti mají jiné partnery, že jo, ODS a tak dále. Já si myslím, že pro je spíš taková internetová věc, ano, protože do mainstreamu se zase tak moc nedostávají, proto o nich tady nikdo taky neví, že jo, takže v těch průzkumech se nemůžou nikam dostat. No ale hlavně si myslím, že spousta těch politiků podceňujou Okamuru a celou SPD, celou tu myšlenku, která teď začíná být pořád aktuálnější, protože ten výstup z Evropské unie začíná být akutní. Doufejme, že se teda rozpadne EU dřív, než se k tomu ke všemu uvidíme, dojde. Zda si kapříci vypustí svůj rybníček. No, to je pravda. No. A další přijímání ilegálních migrantů, to jsou 2 miliardy nebo kolik, já nevím, jak to spočítali. Jo. Takže to, já doufám, že lidi i ti neinternetoví, protože samozřejmě on má velice dobrou teďka kampaň Okamura na internetu, na Facebooku, ale doufám, že se dostane i do těch mainstreamů, že tam bude víc a víc chodit a říkat ty svoje názory. On je konzistentní v tom, to se mi strašně líbí, že neustoupí ani o milimetr. Takže že to pochopí ti lidé, že to je on, který jako by mohl ještě něco. Samozřejmě já z něho nechci dělat vůbec žádného Ježíše, to no. My si nemysleli, že jako, ale nevidím prostě tam nikoho jiného. Kdyby tu někdo byl, tak řekneme ano, je to někdo jiný. Já bych tomu dodal, jestli ano můžu. My máme takovou naší známou, taková starší paní, máme ji taky zná, a ona není sluníčková, je to taková starší paní, sleduje tu televizi. No a říká, já se tak dívám na tom ČT24, když má Okamura ty tiskové konference, on je úžasný, prostě já ho budu volit, já ho doporučuji. A tady prostě je vidět, že ta strana musí být nějakým způsobem vidět, to znamená, že i když na tom mainstreamu není ve všech pořadech, tak minimálně do týdne tam musí prostě ten Okamura být, ten politik prostě z té alternativy, a přece jenom se to nějakým způsobem zapíše. Tak on by měl být, že jo, podle toho televizního zákona. Jako předseda. Jo, a tak oni mají na to právo, ale i tak jsou marginalizovaní. Mluví se o té straně spíš posměšně. Nebo, no dobře, ale tak jako snažej se prostě bagatelizovat SPD, ale ze zákona mají na to právo a vystupují tam samozřejmě. No právě proto je to vidět, že když jste na té mainstreamové televizi, na té české televizi, když jste, byť ne tak často, tak to prostě dělá hodně. A já se ptám, kde je pan Reichl, protože ano, na iDNESu o něm napíšou, to je takový ten dezolát, který furt jako něco prudí a on je takový směšný, no ale to není prostě taková prostě propagace, jaká by měla být, takže já mám opravdu dojem, že tam to stačit nebude, a nehodně na to, že pan Reichl ani vůbec nějak nezmínil, jak by chtěl dělat propagaci. Já bych řekla, vážení, že musíme v první řadě si všimnout jedné věci. Ať ta pětikoalice je jakákoliv a líbí se nám nebo nelíbí, tak oni se navzájem nepodrážejí stoličky. Oni se nenapadají. Jo, on, i ten mainstream pak, když tam něco je, tak to vždycky tak uhladí. Ale to je ta zásadní věc, že alternativa se taky nesmí napadat, dehonestovat a tak dále. A to právě Reichl dělá, bohužel. Bohužel. To je přesně to, co dělá Václav Klaus. Tak vlastně dělá i tedy pan Reichl. Víme o tom, že oni SPD zničit a podobně. To by se nemělo vůbec vyslovit. Právě. Oni si myslí, že tím, že budu někoho pomlouvat nebo zesměšňovat, povyšovat se, že se někam dostanu. Naopak, jedině spoluprací se můžeme oba dva nahoru vytáhnout. Že jo? Takže, tak je to o té komunikaci. Nejsou to politici. A hlavně oni to nejsou politici.
pan Reichl není politik. Okamura je podle mého názoru politik, který umí taktizovat, umí dělat kompromisy, umí se v tom hejbat, protože jinak by už neměl druhou stranu, jinak by prostě nebyl v tom parlamentu, jinak by opravdu netlačil na pilu tak, jak tlačí a neměl by těch 20, aspoň těch 20, že jo, lidí tam. No, určitě. Takže, je to výsledek jeho práce, naprosto intenzivní. On je úžasně pracovitý člověk, který, jak ho vidím, tak on snad nespí nebo pár hodin a vlastně pořád dělá. Tak jako, už by se měl trošku třeba šetřit, jo? Já to na něm vidím, že je unavený a že toho má hodně, že to táhne na svém hřbetě, i když lidé, kteří jsou v SPD, tak jsou tam i odborníci a lidé, který si já si nesmírně vážím, protože jako každá strana i SPD se musí vytříbit a lidé jako je Ivan David a i pan Bašta, doufám, že pan Bašta, který byl těžce nemocen, tak doufám, že se jeho situace zlepšila. Nemám teď žádné informace, takže opravdu se za něj modlím, aby se uzdravil. Takže takovýto lidé, kteří něco umějí, tak je jich tam potřeba. A také je tam samozřejmě potřeba i lidí, kteří třeba jsou mladší a kteří jsou hodně rázní, ale oni musí vyrůst. Jo. Já vidím, že tam jsou, jako je třeba Radek Koten, úžasný, šikovný a schopný, že takovýto lidé prostě tam jsou a rostou. Ale yes. Mělo by jich být možná ještě víc. No jasně, problém je totiž to, že vlastně, jakmile dostaneš ten znak toho SPD, to je takový stigma. Víš, ano. Je to prostě špatný, jsi SPDáci a prostě opravdu protáhnou tě tím bahnem a je to v podstatě ta nejhorší značka toho, když teda fantíš SPD a nebo jsi dokonce v SPD, tak jsi v podstatě úplně spodina. No, je to následek dehonestace tady té strany, protože ti lepší lidé, ti přeci volí ODS, anebo volí ty starosty, co se tak strašně starají, aby hlavně si šoupli něco do kapsy. Jo? Se podíváme na vedení, co tam zatím, jaká je ta mafie, a přesto je budou volit, protože oni jsou starostové a starají se. ODS už dávno není ODS toho typu jako Václav Klaus starší, to už opravdu je nějaká divná, taková havlisticko, křesťansko, a já nevím, co bych ještě do toho dala, ale je to paskvil je to, tak to je ODS. Ale víš, co je, Soničko, víš, co je hrozný, ale že strašně rychle teďka mluví za ty naše nynější politiky, jejich činy, jejich rozhodování, jejich návrhy a jejich voliči to stále nerealizují a viděla jsem video, kde říkají, jo, oni sice dělají chyby, ale my je budeme volit znovu. Ano. Oni znovu budou volit své popravčí v podstatě. Přesně tak, velmi dobře jsi to řekla. To je poprava národa. Ano, lidé by se měli řídit tím, že po ovoci je poznáte, ne po řeči. Podívejte se, Petr Fiala, vždyť on během 2 let úplně obrátil o 180 stupňů a člověk by ani nevěřil, že tenhle člověk s naprosto klidným svědomím popře sám sebe to, co říkal, říká prostě, říkám, o 180 stupňů obrátil a on se dívá s úsměvem a vykládá to, on si vůbec není schopen. Není, ne, že nechce, chce, nechce. On není schopen si uvědomit následky toho, co dělá, jak škodí, jak ODS škodí v ekonomice, škodí všude. To je člověk, národu, který nedokáže nic rozhodnout. Jo, on se... Já nevím, já jsem ho neviděla, on vždycky jenom čeká, co, jaký instrukce dostane. Nadrnčí se to a pak to odprezentuje, ale on zřejmě vůbec neví, co říkal před měsícem.
No, nebudeme zastropovat, budeme zastropovat. Teď popírá to, co řekl. Ale úžasné bylo to, když se ho jedna redaktorka ptala, že pan Kocáb o něm prohlásil, že byl kontráš, jo? A on říkal, tak to pan Kocáb lže. To řekl v jednom interview. To řekl Petr Pavel. Aby jsme byli ano, Petr obrazi. Pavel, já mluvím o Petru Pavlovi. Jo, prezident, jo. Ano. A v druhém interview řekl Petr Pavel, tohle já jsem přece nikdy nepopíral, když se ho na to ptali. No normálně úplně zíráš, ty jsi mluvila ano. o Fialovi, jo? Ano. Aha, no to je jedna horší postava ano. než druhá. To já ti to řeknu, zůstaneme u toho. Zůstaneme u toho. tím vlastně takhle odpovídal, jo. Naprosto mimo, jako to nemělo žádnou logiku, on lhal a nechtěl říct, že lže, kdo by teda o sobě také dokázal říct, ano, říkal jsem pravdu, jo, to si nemohl ani dovolit, prostě lhal a myslel si, dělal z lidí akorát blbce, no tak mu dáme hlas přeci. Ale pozor, jeho stranický kolega, myslím, že to byl pan Blažek. Petra Pavla. Ne. Pozor, bavíme se o prezidentovi. Jasně, o prezidentovi. Tak tam funguje, ale ta obecná mantra, to bude platit jak u Petra Fialy, tak u Petra Pavla, že oni nelžou, že oni jenom říkají to, co nemůžou splnit. Takže já si myslím, že tam to bude platit na oban zřejmě. Asi to bude nakonec univerzální. No, jo, určitě. To není oni, prohra. Myslím, že jsme prohráli, to není prohra, to je naše výhra. Ano, no, ne. A právě, takže lidé to sledují v živém přenosu, jo? Tohle máš to před sebou, ty karty rozložený, úplně otočený všechno jako pekseso a oni to nevidí, ti voliči, tu hrůzu. A já se divím, jak je možný, že to ti voliči nerealizují a že jako říkají, úplně fakt, teďka jsem tady povídala si s jedním kamarádem, který teda bydlí v Kanadě, potom se popovídáme o tom rozdělení Československa, že jak je možný, že to nevidějí ty lidi, taky toto. A právě jsme mluvili o tom rozdělení Československa, skočíme se trošičku do jiný vody. Já jenom ti řeknu tolik, Jani, k tomu, že, ano. že lidé jsou politicky nevyzrálí. A ani se nechtějí v tom nějak poučit, něco si zjistit, zapracovat na sobě tím, že si zjistím určitá fakta, proč jsou líní. Je to volenosti lidské. Ale víš, co je problém? Oni si myslí, že se jich to netýká, ale týká se jich to, protože jejich pracovní místa budou obsazovat jiní lidé, místa do školek taky budou obsazovat jiní lidé a tak dál. Zdravotnictví bude klesat, školství bude klesat, čili jich se to týká, ať chtějí nebo nechtějí, ať se tím zabývají. Jo, takže to je... Jo, je to tak, vše se souvisí se vším. Mají hlavy v písku, a někdo je jebe normálně do zadnice a oni to vůbec nerealizují. To je ta hrůza. Ještě bych k tomu dodal, Jano. Kamarádovi. Moment, Jano, já bych jenom doplnil ještě jednu věc. Jo. A k tomu vlastně, když vidíte tyhle ty zprávy, tak nakonec tam předhodí nějakou ženskou, která tam zapomene dítě, já neříkám, nemá se to stát a tak dále, ale vidím, že... že se stane taková oběť a vlastně oni vlastně do toho dotyčního kopou a tak dále. No, takže vlastně vždycky se to tak jako předhodí. Jo. Takže tak můžeme jít na to Československo. Jani, a ty se vrať teda k tomu svému známému a k tomu tématu. No, je tady právě, on utekl asi už 88 nebo tak nějak už byl pryč. No a samozřejmě, když se rozdělovalo, to byl 93 nebo který rok přesně zhruba. Tak nějak, ano. No a tak samozřejmě i v Kanadě Slováci i Češi jezdili na takový ty schůze a meetingy, takže všichni Slováci, kteří byli v Kanadě, všichni souhlasili s tím, že se musí Československo jako rozdělit. A vlastně logicky to je, protože Slováku bylo 5 milionů, nás bylo 10 milionů, takže i kdyby bylo nějaké referendum, tak by nemohlo v podstatě být platný, protože by to nefungovalo.
protože oni chtěli jít pryč, tam by byl velký problém, si myslím já. Teďka, už tenkrát jsem si to myslela, že je dobře, že jsme se rozdělili, protože oni by tam to hrotili na těch hranicích a mohli jsme dopadnout někde jako v Jugoslávii. Takže ať, samozřejmě ta myšlenka by byla hezká, kdyby to vydrželo, ale oni chtěli pryč, oni pořád jenom čehůni a stěžovali si na nás. Samozřejmě, že ne všichni, ale tam každopádně všichni, on říkal, všichni chtěli rozdělení republiky. A tak to přece, my jsme Češi jsou Švejci, tak když chcete jít, tak prostě běžte. A Klaus tenkrát asi udělal velice dobře, že řekl, dobře, fajn, uděláme to mírovou cestou, chcete pryč, protože Mečiar tenkrát to bylo, že takovej, oni jsou nacionalističtější víc než my, oni jsou víc takový patriotický, bijou se v prsa a my jsme Slováci. A my jsme takový, no jo, no tak jo, no tak, tak jo, tak jo. Jo, takže my jsme opravdu, každý národ tady v té Evropě, i když bydlíme tak blízko sebe, jsme tak strašně rozdílní, ať je to Slovák, Čech, Polák, Bulhar, Rakušan a tak dál. Jsme jiný, ať chceme, nebo ne, protože jsme jinak vychovávaný. A například ten národ, který k nám teď přichází, my se těch lidí bojíme. A na koupalištích, co tam se děje teď, po ulicích, v zaměstnáních, kde tenhle ten národ teďka se jako víc a víc objevuje. My se jich bojíme, protože my na to nejsme zvyklí, na to násilí, které v nich je, ať chtějí nebo nechtějí, já neříkám, že za to můžou, prostě to v nich je. No je to tak, že všichni víme, kdo je Bandera, odkud pochází, co se tam dělo na konci druhé světové války, a já myslím, že taky je to takové stigma tady toho národu, které tam je. A ale oni ho dále uctívají. Přesně, pozor. Tak, ano. Oni se k němu hlásí, ne, že se nehlásí, ale od samého, co byl Majdan v roce 2014, tady na Staroměstském náměstí se o něj také pokoušeli, samozřejmě, že tam byly banderovské znaky. Ale to se nevidí. Tady prostě se nechce vidět to, že tam mají vlajky s trojzubcema, že tam mají vlajku Motorsič, to byly, že ještě další, ještě horší, tak to všechno prostě tady to pochází teda z té Ukrajiny. Jako tam je to zakořeněný, já tam vidím i, že tam jsou, že to jsou potomci Chazarské říše, která byla velmi násilná, tak teď víme, že Zelenský se hlásí k tady tomu etniku, že rodiče poslal do Izraele, takže je to tam takové prostě podivné. A oni to učí to svoje děti. Oni je střílají jakoby do takových táborů, kde hajlují a učí se střílet a hlavně, víš co, učí se nenávidět Rusko a nenávidět všechny okolo sebe. A to my tady právě nemáme. No, oni se povyšují, že jo. Vidíme to třeba i k tomu vztahu k Romům, taky už jsme se o tom bavili, pro ně jsou to pod lidi. A také z toho důvodu tady došlo k takovému tomu případu, že teda na to takhle zemřel jeden ten chlapec 23 letý. To bylo Brno. Ale pozor, pak byly Pardubice, a teďka další někde nějaké dítě hodili, nebo co. Protože na TikToku je zajímavý, že tam je teďka hodně Romů na TikToku. Ano. A tam se, kdo má o tohleto téma zájem, tak se může dozvědět, jak to vlastně probíhalo a tak, a jak teda ti Romové, já si myslím, že to pro ně teďka není nic moc jako pozitivního, protože oni vědí, co můžou čekat od nás, jo. Od nás oni říkají, od vás bílejch my můžeme čekat posměch a takhle, ale určitě ne nůž v záde. Tak my tady máme telefon, já bych ho teda vzal. Což je výborně, ano. Ještě bych řekl, problém je samozřejmě na Ukrajině úplně jiná mentalita většinou, takže ty lidi mají prostě problém. Já zvednu ten telefon. Ale samozřejmě jsou tam taky jsme lidi, ale to taky, no. Ale ty menšiny potom nic. Dobře. Máme telefonát, hezký večer, slyšíme se.
Dobrý večer, tady Martina Zorosti Králové, já bych jenom se chtěl hranit vůči tomu bezprecedentnímu antisemitismu, co tam pomůží vaše matka. To tam je ale, nechte si to povědět, jaký je antisemitismus. Jako pozor, jako, kdo je tady antisemita? Co mi to tady podstrkujete? A to teda... Vy teďka říkala, že nějaký chazaři něco dělají, a že se tomu etniku vlastně... Vy nevíte, kde byla Chazarská říše? Já nevíte? Já byla Chazarská říše, já jsem magistr historie, nerozumím. No tak vidíte to. No a co chcete říct, že tam nebyla? Že tam nejsou, že historicky tam nejsou potomci? V raném středověku. Vy nevíte, co o sobě řekl Zelenský? Že je žid, no a co? Tak já mu to neberu. Já to někomu vyčítám. Co mi to tady podstrkujete? Říkala jste, že je zlej kvůli tomu, že je Chazar, nebo je to v tom smyslu? Já jsem říkala, že ta Chazarská říše, že byla brutální. A prostě tam nějaký ten národní prvek asi může být. To nemůžete vyloučit. No to nemůžu, ale no vidíte. Jste řekla je. Jo, tak pozor na to. Jo, je, anebo může být, jo? Nebo já mám dojem, jo? Můžete mi prosím vás vysvětlit jednu věc? Jak je možný, že pan Zelenský potíral opozici na Ukrajině, vyvážel svý peníze do zahraničí, byl účastnil se Panama Papers a těch věcí? Jak se to teda spojil s jeho morálkou demokrata? Ne, dobře, protože já vůbec nerozporuju, že něco vyvážel někam, ale to nezáleží na tom, jestli je žid nebo Ukrajina nebo Rus, ne? Nikdo nic takového neřekl. To je váš názor, je to v pořádku, mějte si, jaký chcete. My jsme tady o tom se nebavili, to sem zavádíte vy, takže my už tady o tom se s vámi bavit nebudeme. Tak. Jste spokojen? Tak, mějte hezký večer. No, tak se mějte. Tak pán může zase jít na Radiožurnál. Tam určitě budou ty správné programy. Já jsem viděla jednu paní, která utekla kdysi po válce do Ameriky a teďka si měla tam jako nějakou debatu, teďka aktuální. A ona je židovka a řekla, mně ukrajinská... Ukrajinci pozabíjeli matku, tamtu, on ji přerušoval a řekl jí, no ale Zelenský je žid. A ona říká, no a? Jedno s druhým nemá nic společného, když Soros, který za války už jako mladý kluk udával anebo zprostředkovával deportaci židů, byl taky žid. A dokonce řekl, že se za to nestydí. Ano, naopak se ho ptali, jestli se cítí nějak postižen tím, co tenkrát on dělal. Říkal, ne, já jsem absolutně v pohodě. Takže lidé mohou být židovského původu nebo religionu, a přesto dělají zvěrstva, to jedno s druhým se nevylučuje. Přesně jako křesťan může dělat zvěrstva, může i žid dělat zvěrstva. No, jako, to vůbec jako nemá... Nic společného. Ale za Hitlera německý nacisti byli křesťané. No, a taky... Ale zase na druhou stranu oni se rozuměli i zase třeba s islámem a tak dále. Jo, tam byly nějaký společné prvky, ale... A jo, právě ten Hitler, jo, to chci říct. Když už jsi zmínila ten islám, jo, ty muslimy, tak on si strašně pochvaloval ty muslimské bojovníky, ano, kteří byli mnohem agresivnější teda než ti jeho posrálkové křesťani, takže to pozor, jo. Ale... mně to přijde prostě, jo, a třeba nebo se řekne, že třeba vzdělaní lidé, teď Mengele byl taky vzdělaný člověk, to byl samej, buď to byl samej hrabě, nebo tamhleto, anebo samej inženýr, doktor, profesor, jo, tenhle to dělali všechno elity, takže buď to národnost, religion,
vzdělání, to nemá jedno s druhým vůbec nic společného. Ten člověk je takovej a dělá to a to a to, takže vůbec tady žádný rasismus, žádného rasismu nebo čehokoliv nás nemá kdo co jako obviňovat, protože to jsou fakt. Jistě, ono záleží samozřejmě na povaze, jak je ten člověk. Jenom tak člověk jako má. Zajímá jedna věc. Pán nás tady obvinil, že tady nějaké antisemické řeči ohledně hodnotového prezidenta Volodymyra Zelenského, a já když jsem mu řekl, že on potlačoval opozici na Ukrajině, že tam zavíral opoziční média, že ale vlastně vyváděl peníze do zahraničí, protože se účastnil, že byl v té aféře Panama Papers, tak pán to vůbec neřeší. Jak je to možné? Ale víš, co je ještě hrozný, že nejenom, že teda jako tamhle to opozici, ale on ničil teďka i ty kostely. Nechávali zavírat přece ty ortodoxní ty křesťany, nebo co oni to tam mají? Pravoslavný. Religion. No, pravoslavný, no, dítě všechny vyhazovali, zavírali ty kostely, matky tam plakali, že ne, už nemůžou se jít pomodlit do kostelu. Proč no, tohle to se dělá? Oni vyhnali kněze, to, že jo? To ano, jako tady to řeší i ten papež to řeší taky, ale tam... Že teda židovský prezident nechá nějaký ortodoxní teda křesťany, tam ty křesťany. Co to teda jako má být? Jsou druhu já tam. Já si teda myslím jednu věc. Je to pravda. Jednu věc, že by se měl pan Zelenský zamyslet nad tím, jestli skutečně ve své zemi vládne dobře. A moc dobře asi nevládne, protože prostě tam je korupce a tyhle ty věci, to jsou jasné věci. A jestli pak taky dobře vycházel se svým sousedem, aby nakonec se nestala tahle ta věc. Jinak prosím vás, samozřejmě odsuzujeme invazi Ruska na Ukrajinu, protože to je invaze. Odsuzujeme všechny války. A je nám líto všech kluků, který tam zařvali, a všech zmařených životů, tak aby bylo jako jasno. A jak by se ta válka měla vyřešit? Mělo by se jednat o míru? No jasně, přesně to, co hned říká Orbán, že žádné zbraně, jo, a podpora prostě taková, která vyhrocuje tady ten konflikt, který tam je a který stejně jednou Klaus musí skončit. Slyšeli jste, jak se teďka vyjadřuje starý Klaus? Taky říkal prostě, že tohle to není dobrý a v podstatě ze všech stran slyšíme, že když to takhle půjde dál a ti Američani budou posílat nějaký letadla, nějakých který můžou nést nějaký hlavice, tak my jsme v takovým průšvihu, že jako si to neumíme představit a nechápu, jak někdo může juchat a být šťastný, že někde se pošle nějaký tank, lega. To je úplně směšný všechno. No, to my jsme v takovém průšvihu, mně to přijde úplně někdy si tak říkám, hele, jako kdyby měla začít třetí světová válka, ono to chvilku taky trvalo, než začala ta druhá. Ano. Jo, oni ho zvolili 33 a 39 a už se jelo. Takže tady takovým pomalinku to doutná a když budeme takhle pokračovat, tak pojedeme normálně všichni takovým tempem do pekla, že nevíme, jak rychle. Tak samozřejmě, jako ti, kteří možná viděli nějaké války na počítači, nějaké počítačové hry, tak si vůbec nedokážou představit, jaká hrůza to je. A je škoda, ale ti že... Ale mladí nemají děti. Ano, a to je další děti, věc. Takže ano. Si to neumějí představit, že by tvoje dítě šlo do války. No, mému dítěti je 44, neumím si představit, že by měl on někam jít. Jo. Já jsem ho tenkrát zval jako z vojenské služby vykoupila. Jsem si říkala, tak tohle to on absolvovat prostě nebude. Přes mou mrtvolu. A takže tohle to určitě žádná máma nechce. No, ale bohužel sledujeme, že i dospělí chlapy, který jsou na fotkách na Facebooku, vyfocený s nějakýma svýma dětičkama, přesto tam má vlajku, přesto by to podporoval, přesto by tam nejradši poslal já nevím co. Mně přijdou ty lidi úplně, že se zblázili. No hele, nebudeme chodit daleko. Dneska jsem to četla o panu Topolánkovi, tak už tam teda bylo něco rozbombardovaného nebo rozbitého a jenom ta slova, já jsem se ani nedívala pořádně, co to je, raketou rozstřelný. Jako možná, jestli to nebyl hoax, víš, s tím Topolánkem, jestli to někdo
Vycházíme z toho, co bylo napsáno. Vycházíme z toho, co jsem teda četla, nemusí to být pravda. Já to nemám ověřený, opravdu jsem si to u pana Topolánka neuvěřovala, jestli to řekl nebo neřek, ale jako, jako tak tohle to by jako ne, jako už by se měla bombardovat Moskva. Já myslím, že to někdo asi na něj, to byl nějaký ten, jak se říká, setup. Protože to, to je jako klidně možné taky. Já bych ještě, jsem si všimnul jedné věci. Ten chlapec, takový pán, Martin, říkal vaše matka. Jo? Já jenom chci říct, že vaše matka, protože, vážený pane, lidé jsou pro systém zajímaví do těch 28 let. Pak už jsou staří. A čeká se, kdy prostě opustí tento svět. Takhle to máte nastaveno, takže jako nechte si toho, protože vaše máma prostě už je pro systém nezajímavá. Bohužel je to tak, je mi to líto, ale my máme to takhle všichni, včetně vás. No, já se tak nějak jako... Hele, my nejsme pro systém vůbec zajímavý. Můžeme vám, my jsme jenom takový jenom, ty číslička. Jenom když jsou volby, víš, když jsou volby, tak. A to už teď taky nebudeme... Ale... Protože ale to, co se chystá, korespondenční volba, vůbec. Tak to je o tom, že je to vlastně podvod. Tak jako zlegalizujeme podvod. Korespondenční volba nezaručuje v žádném případě to, že ten dotyčný je někde za plentou a nikdo ho nemůže ovlivňovat v jeho volbě. A to je vlastně už to. Když jsme viděli v té Americe, to je byl podvod normálně na entou, to je jasná věc. Ale ty jsi mi říkala něco o tom, že ti někdo vyprávěl o tom, jak berou práci ti noví. To už máme teďka, už jsme trošičku, se podíváme na další téma, a to je vlastně zaměstnávání Ukrajinců nebo cizinců, a to ale je hlavně to, Ukrajinců. Všech teďka, všech bude týkat, ale nejenom uklizeček, ale i ajťáků, i doktorů, samozřejmě. I zubařů, prostě všech, protože oni přijdou a bude ordinovat bez papíru. No klidně. On tam bude mít ještě klidně i někoho, kdo ho bude instruovat, to zaplatíme taky. Takže o čem vlastně tam zaměstnanost tady je, proč vidíme všude, ne teda na postech, kde byli naši lidé, ty odcházejí a místo toho si tam zaměstnavatel vezme Ukrajince, protože je to pro něj výhodné. Konkrétní případ, o kterém teď mluvím, ten, že tam na jednoho pracovníka z Ukrajiny dostávají 5 000 zaměstnavatel. Plus ještě nějaké tam jsou bonusy, jako na bydlení, na stravování a tak dále. A ti lidé, kteří tam přijdou, tak nejsou to, nejsou zaškolení lidé. Že? Takže tam ještě mají školitele, který je zaškoluje, ovšem ta práce, nebo jako tam lidé, kteří tam byli naši, tak to byla systematická práce. Ale tady ty nově příchozí v některých případech, tak to byl případ, o kterém mluvím, tak ti se museli zaučovat. Čehož tedy velmi zneužívali, protože vlastně nic nevyrobili, neudělali, ale měli další a další, bych to řekla, zaprvé chodili neustále se doškolovat, pak tam byla nějaká toaleta, to samozřejmě, pak byl oběd a tak dále. Jo, takže jako té práce skutečně bylo odvedeno, dá se říct, minimum či nula. Dobře. A to se vyplatí. A to se ale vyplatí. Ano, ten zaměstnavatel ještě pořád na tom chová se tržně. Že jo, jsou tady nějaký nastavený parametry, takže zaměstnavatel, podnikatel chová se tržně a tím to pro něj je vyřešený. A samozřejmě, že nějaké jiné aspekty, to není pro něj zajímavé. Vždycky se tam jedná o peníze. Ono v podstatě vždycky se jedná o peníze. Tak a například tady teďka na Hořanech, konkrétní zemědělské družstvo na Hořany, teď hledá někoho, kdo by tam šel pracovat, protože tam zaměstnávají Ukrajinky a ty teď jedou ale domů na dovolenou. Jo? Ano. Takže do válkou zmítané země, oni jedou na dovolenou. A
Právě vy znáte asi, Lišková se jmenuje, Nela Lišková. Ano, známe. Napsala, umíte si představit, taky taková bojovnice, a napsala tweet, nebo co to bylo, kde to bylo. Umíte si představit, že by Židé jezdili z Ameriky na dovolenou do Německa? A to je v podstatě, jako dá se říct, skoro to stejné, protože oni jedou do válkou zmítané země na dovolenou, já to prostě nepobírám. Ale dobře, já to ještě takhle vemu, teda, aby já teda doufám, že kdyby jsme teda byli v té samé pozici, jako teda ten ukrajinský národ, že tam je ta válka někde, a my bychom se teda odstěhovali na ten západ, tak taky by nám prostě dali VIP práci, to znamená, že když by byl člověk někde zaměstnán, něco by mu teda něčemu by nerozuměl, tak by prostě mohl školili a měl by prostě ten krásný přátelský přístup, který prostě bohužel u nás ve firmách není. U nás je to tak, ve firmách, vážený pane, že když prostě ničemu nerozumíte, tak vám to jednou, dvakrát vysvětlí a pak jedete, pak dostanete výpověď pro neschopnost. Takže já bych taky chtěl, aby jsme v nějaké krizové situaci měli ty samé výhody jako ti noví příchozí. A to si myslím, že by bylo docela fér. Tak, když máme to 21. století. Já k tomu musím říct zase, Martine, v 68. roce, nebo i předtím, prostě spousta lidí využila možnosti, že mohli emigrovat. A takové výhody neměli? A ano, byly tam nějaké tábory, kde teda jako byly dočasně umístění, než se rozprchli, naučili se jazyk a podobně. Takže asi ta solidarita tam tehdy byla. Jo, ale a možná, že tam bylo nějaké procento lidí, kteří to zneužívali, ale nebyly to takový kvanta lidí, rozumíš, jo. Takže ale já bych chtěla k tomu ještě říct tohleto. Ono je fajn, že oni dostávají práci. O to tady to není ten problém, že by oni dostávali práci, ale za jakou cenu dostávají oni tu naši práci. My z našich peněz, z našich daní, jim tu práci musíme v podstatě dotovat, plus ještě problém to, že naši čeští pracovníci jsou v podstatě odejiti, protože oni nevydrží ten tlak na tom pracovišti, protože na těch pracovištích, co už jsem slyšela, tam se nedějou zajímavé věci, to bys nechtěla zažívat, Soničko, ani já ne, protože najednou tam přijde jedna osoba, druhá osoba, nechovají se tak, jak my jsme zvykli, prostě jsou to jiný lidi. Ano. A mě to nikdo nevymluví, že se Slovák chová jinak, Polák chová jinak, my jsme jiný národy. Od toho jsme ten národ. Chápeš, to je jako černý mravenec a červený mravenec, nebo včelička pilná a ten tam ten takovej ten bzz, jak ona se jmenuje, sršeň. Jo, vypadá to, že to je stejný, ale není to stejný. No, a takže samozřejmě. Naši lidé jsou odejiti, jsou bez práce, ale hlavně psychicky na dně, protože já s těma lidma komunikuju s některýma, který prostě tamhle je vyhodili, protože nebylo jako místo, a najednou tam přijali na to místo, ze kterého ji vyhodili, po půl roce přijali dvě nový tyhle ty lidi. Jo, dá se lecos udělat, ano, je to čili tak. Oni to tak jako, ale to všecko jde na úkor našeho národa. To je to, že my, když jsme někam přišli, tak to nebylo na úkor nikoho, protože my jsme nedostávali zadarmo zoologickou zahradu, zadarmo zuby, zadarmo školky, takovýho nebylo nic, ty dostal ubytovnu a bylo hotovo. Jsem se zase naprdla já, pane Marku. No jasně, teď spousta lidí si připadá, jako že je tady nová Ukrajina. A ty těch aut a ty vlajky, proč, jako na co? Na Národním výboru, samozřejmě i na Národním výboru to tam pořád někde v některých městech visí. U nás to gottseidank konečně někdy tamhle sundali, ale proč to visí na Národním muzeu? Na co? Je to demonstrace. Je to demonstrace, já vždycky říkám, že to je demonstrace síly, ale úřední moci. Ano, ale to je přece absolutně protistátní, to je protistátní činnost, to je v podstatě je to nelegální. No je to nelegální, je to v rozporu se zákonem. To tam vysí jenom ta jejich vlajka, ano, tam nic jiného nevysí. Nemá tam co dělat. Ta tam nemá co dělat a v podstatě se divím,
že už to dávno někdo nějak nenapad, ale protože už tady to soudnictví nefunguje, protože jsme úplně se dostali do úplného Orwella, tak tam visí jenom ta ukrajinská vlajka. Z jakým právem tam ona může viset? Já nemluvím o tom, že by se jim nemělo pomáhat. OK, ale nesmí to. Nesmí to jít takhle daleko, že naši budou trpět psychicky, fyzicky, morálně, pracovně, peněžně a tak dále. Protože kamkoliv si přišel, tak jsi prostě makal jako šroub. Ano. Důchodcům vlastně v tom globálu bylo odebráno 45 miliard. 45 miliard jde na Ukrajinu. Tak asi takhle. A docela zajímavá věc, teď v americkém kongresu se mluví hodně o tom, že by mělo být vyúčtování ze strany Ukrajiny, jakým způsobem s těmi penězi naložili, protože to jde na určité účely. Taky, co mě zarazilo, výše humanitární pomoci. Když se podíváš na finance, podíváš se na zbraně, tak ta humanitární pomoc je tam minimální proti tomu. Ale hele, pamatujete si, jak tam všichni jezdili, vozili tam hadry, vozili tam medikamenty a vozili tam, já nevím co, když se na to vyprdli, když to tam nikdo nechtěl, když to tam toho je plný sklady, když my jsme ze sebe udělali takový kretény. Já bych jenom chtěl říct... Hrozně. Já bych jenom chtěl říct ještě k těm ukrajinským vlajkám. My vůbec nespochybňujeme nějaké prostě, když někdo přijde z Ukrajiny, z té válečné oblasti, že prostě má problém a tak dále. Ale já si myslím, že když prostě budeme všude cpát ukrajinskou vlajku a bude to s prominutím i na záchodě, což je teda, teď to řeknu v přeneseném slova smyslu, tak vlastně tomu utečenci akorát ublížíme. Protože vlastně ano, tím, že se o tom bude furt mluvit, tak vlastně vážnost té situace bude furt klesat, protože všichni řeknou, ale už s tím dí nikam, jo. Když budete furt mluvit o tom, že František si tam zlomil nohu a budete o tom mluvit každý den, tak prostě už nikdo nebude na to vůbec reflektovat. Jo, takže já si myslím, že méně je více. Takže ano, pomoc, dobře, škodí? Ale jako, aby to bylo téma každý den a prostě do omrzení se to mlelo a kdo má jakoukoliv pochybnost, tak je prostě nějaký agent nikoho, no to je prostě něco otřesného. No tady u nás je to vždycky tak, jako bych řekla, děsně vyhrocený, extrémně. To jsou extrémy, přesně tak. Tohleto. Jo. Ale je zajímavý, že tohle to nebylo při jugoslávské válce. Ne. To bylo humanitární bombardování. Taky někdo říkal, že... A tam byla genocida. No ano. Toho nějakého těch, já nevím, jak se jmenujou všechny ty národy tam, kolik jich tam je. A nic, tady to všechny nechávalo v klidu. Do dneška jsou všichni v klidu. Nikdo si z toho nic nedělá. No to bylo to bombardování v roce 99. Jo, to bylo krátce poté, co my jsme stoupili. Ale to rozdělení té Jugoslávie, to začínalo mnohem dřív a v 91. roce tam došlo k odtržení Slovinska a tehdy to tam bylo hodně ostré, tam dokonce u hlavního města Lublině se stavily barikády. Tam opravdu to hrozilo velkým konfliktem. Naštěstí teda došlo k tomu, že uznali to Slovinsko a Slovinsko se odtrhlo. Slovinsko vlastně bylo nejprůmyslovější z celé Jugoslávie. A takže je teď samostatným státem. A proto je dobře, že ti do toho skáču, že se Slovensko odtrhlo, protože jinak to by byl průšvih jako kráva. Oni by byli schopni to tady rozmlátit. Já myslím, že můžeme být rádi, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. I když se to někomu nelíbí, tak... A i teďka proti tomu protestuje, tak já říkám, neberte Slovákům jejich stát. Proč to děláte? Teď mají na to určitě právo. Ne. Tak jako, pořád jsou tady ty tendence to jako spochybňovat. Že jako je to hezký, bylo to hezký, ale prostě všeho do času nedá se. Když se nedá, když druhej nechce, se nemá nutit. To bohužel to... Je to tak. Ne, ale... Ale to referendum mělo být. To je pravda.
No, jo. No mělo, ale ono by nic neřešilo, protože nás bylo 10 a těch 5, takže to by v podstatě bylo by po referendu a byla by tam občanská válka, podle mýho názoru. Tam teda by byly dvě referenda, to znamená, ty by byly plnohodnotné. To by nebylo jedno, aha, ale dvě referenda, takhle, rozumíš, aha, a museli by být souhlasný. Takže tak aha, by to pak bylo jako na... Jedině jako, takhle, no. Já si myslím, že teďka máme jiné problémy, no, ale je fakt, že to mohlo být trošku jinak řešený, ale to je už historie. Dobře, takže my si dáme teďka malou přestávečku. Martine, ty tam máš něco připravené? Já tady mám Janu England Hruškovou, no já jsem si dal na toho výlupka, jestli se u vás objeví na streamu, Jano, zítra. Protože by to bylo, já mám takový dojem, že to byl nějaký takový hoší, který už k nám volal. Že oni všichni mají takový ty hlasy. Já vždycky jako koukám, že on něco řekne a má pauzu, takže asi chytají signály, no, od pana premiéra. No, nevím, no. Tak, asi jo. Tak dáme tu přestávku. Dáme přestávku. Jsem dívka k rytmu zrozená, i v noci se mi o něm zdá. Ze spánku často zamumlám, vrata nedávané vody, vydám. Jsem víka k rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná. A já si ráda zaspívám, vrata nedávané vody, vydám. O rytmu zdá se mi ve snách, až strach z toho mám. Lidem mluvím jen v synkopách o smích, já málo dbám. Jsem dívka rytmem posedlá, to jistě bude nemoc zlá. Já lékaře však nehledám, s kabrdybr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 
Jsem dívka k rytmu zrozená, i v noci se mi o něm zdá. Ze spánku často zamumlám, labadadibidibidibidam. Jsem dívka k rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná. A já si ráda zaspívám, labadadibidibidibidam. O rytmu zdá se mi ve snách, až strach z toho mám. K lidem mluvím jen v synkopách, o smích já málo dbám. Jsem dívka rytmem posedlá, to jistě bude nemoc zlá. Já lékaře však nehledám, s tebou dybry budem dělám. Jsme tady zpátky. Jsme tady. Dneska nám to tady sice blbne, ale v záznamu bude všechno v pořádku, takže všechno si vychutnáte a já si myslím, že tohle ta muzika, všechno to je pro skutečně takový lidi, který myslí srdcem a mozkem. Jo, a ne, že budou nikomu líst do análu. Je to tak? Tak teď, Jani, máš tam něco? A nebo mám no, otevřený? Máme tady Říkej. Toho Nigel Farage. Nigel Farageovi totiž zrušili bankovní účty a lidé si myslí, že když teda budeme platit jenom bezhotovostně, že něco vyhrajeme, ale tím budeme strašně zranitelní, ovladatelní a někdo na nás strašlivě kasíruje, že jo, to, že někdo má terminál, tak ta banka u toho strašlivě kasíruje. Já jsem to slyšela z jedné hospody, co mi říkala, za 5 let zaplatí 270 000 za 5 let. Mm-hmm. Že tam, a to je taková malá hospodka někde v Prostějově, že tam prostě mají ten terminál, aby lidi mohli platit kartou. Je to samozřejmě taková frajezina, platit kartou, já to chápu, ale my se dostáváme do takového područí v podstatě. Oni o nás vědí úplně všechno,
co jsi skoupil, nekoupil, kolik máš peněz. A navíc vláda, jako například ta kanadská vláda, veškerý ten protest těch kamionáků zrušila tím, že teda jim sáhla na účty, což je absolutně, mi taky přijde, jako úplně z jiného světa. Člověk by chápal, když se to stane v Číně, nebo za komunistů v Koreji, nebo u nás tenkrát, kdysi dávno, ale já jsem neslyšela, že by u nás někomu kdysi dávno šáhli na účty. To bylo svatý, ne? I tenkrát snad, ne? Já teda nevím. Já s tím nemám jako zkušenost žádnou. Nikdy jsem to ale teda neslyšela. Je pravda, že, že svobodný člověk má právo na to vybrat si, čím a jak bude chtít zaplatit. No ne, ale to jo, ale že tě vláda ovládá, když prostě najednou vystoupíš z řady, a jako tenkrát ti kamionáci v té Kanadě, tak oni ten protest, který tam trval docela dlouho, oni ho potřeli tím, že jim prostě zavřeli konta, ale to je přece protistátní, protizákonný. Vem si to, kdo je majitel těch bank, kdo je majitel. No samozřejmě ti bankéři, to jsou globalisti, že jo, tak nepůjdou sami proti sobě, takže jdou na rukou vládě. Jo, tak nebylo to pro toho, jak on se jmenuje, Trudeau, jo. Tak nebyl pro něj problém si tady to zajistit, že jo, a vlastně potlačit ty protesty kamionáků. Lidé jim pomáhali, všechno nosili. Ale tam i těm, co jim pomáhali, co jim tam poslali třeba 200, tak i těm sahali na ty konta. Ano. Čili oni nejenom těm kamionákům, ale vlastně trest pro všechny. Najednou, ano. Trest pro všechny. Ale to je přeci strašně nebezpečný nástroj. No, samozřejmě. Představ si, že já budu takhle remcat ještě 14 dní a oni mě zavřou moje konto. To je úplně nepředstavitelný, ano. Že se tohleto klidně, ale totiž, co se děje na západě, my to tady potom všechno přebíráme, to se klidně může stát, vážení přátelé, i u nás dřív nebo později. Ano. Ono to vypadá jako utopie, jo? Ale no, pozor, jako je to spolitizovaný všechno samozřejmě a to, co bylo v Kanadě, to může být tady u nás taky. Jo? Já říkám, že svobodný člověk má právo na to vybrat si, jestli bude chtít platit hotově, anebo jestli bude chtít platit kartou, protože jako je to tak, že je to pohodlné, nemusíš vytahovat peníze, ale ty máš právo na to se sám rozhodnout a nikdo ti nemá co nařizovat, jakým způsobem budeš platit. Nehledě na to, že to, jak jsme se teď bavili, zneužitelné. No. A další věc, a to je spolité politika, že jo? Ano, ale politika je i Green Deal a tady jsou nabídky, já jsem to říkala, Komerční banka, ta už se nechala slyšet, že bude hlídat uhlíkovou stopu. Takže ta uhlíková stopa, tu budou hlídat banky, budou koukat, co jste si koupili a podle toho, zda máte příliš masa nebo podobně, tak vám třeba takovouhle položku zatrhnou, abyste to nepřehnali. Protože v rámci uhlíkové stopy je to samozřejmě naprostý nesmysl, se tady budou likvidovat stáda dobytka, protože dobytek znečišťuje životní prostředí, jo, krávy, prděj, tak jako to nemůžeme. Ještě... Podívejme se do Holandska, jak tam ničejí farmáře. Ano, a ti páchají sebevraždy, to není žádná sranda, oni prostě nesmí udělat nějaký nový zemědělský družstvo. Oni skončejí, třeba mají dlouholetou tradici, nějakou rodinou, ano. A oni skončejí, čili to není, to přestává být legrace a mně připadá, že ty lidi jakoby nic, všichni dělají jakoby nic, hrůzo strašný úplně. Já bych tomu dodal, oni jako i ten Hošík, oni mají strategii. Já když budu líst prostě do análního otvoru těm, kteří budou u moci, to znamená třeba i paní Stuchlíková z podcastu Seznam zpráv říkala, že přece to není problém, když by se to zrušilo, že ona jako člověk, který prostě dělá ty správné věci, tak prostě nebude mít nikdy problém. A co když paní Stuchlíková se třeba bude rozvádět a pan manžel řekne, ale ona ta moje bejvalá paní
je sice z těch Seznam zpráv, ale ona tam u těch dětí chce ty tradiční hodnoty aspoň doma. A já si myslím, že by se s tím mělo něco udělat, takže jí prostě vlastně by bylo nejlepší zavřít konto a podobně. Hele, Martine, ale tady jde o něco jiného. To potom teda popíráme třeba takovou Miladu Horákovou, pozor, no. Nebo tyhle ty všechny politický vězně pana Havla. To potom popíráme veškerou támhletu všechny ty, kteří pracovali, Charta 77, bojovali proti komunismu. V podstatě teda tímhletím pádem. No to víš, že se to klidně popře, protože podívej se, Vladimír, ten podepsal chartu, no a vidíš to, bojoval proti komunistům, s komunistou udělá pořad a šup už je odsouzený za to, že, tam, že se ho snažil vytěžit maximálně, což si myslím, že jako redaktor na to má právo a nějaký soudce mu pak bude říkat, že měl teda to dělat jinak, bude mu radit, jakým způsobem má vést hovor, diskuzi v rádiu. Dobře, ale tak teda dobře, vážení sluníčkáři, my chceme, abyste nám dodali manuál, o čem se smí a jak mluvit, ale přesně. No. A ne, že se řekne, ono, když si to dá někdo vyspí z těch orgánů, tak řekne, že ono je to tohle a tohle. Jo, žádný takový nesmí mluvit. To je tabu. Tomu dokonce řekl jeden policajt, jako prostě to měli. Kapině tabu. Takže vidíš, policajt rozhodne o tom, co je tabu a co není. Tak jako to je to pokrytectví, které tady ano, opravdu vládne. Ale oni popírají tím, že oni si myslí, že my, když teda řekneme svůj názor a někdo nám teda potom zavře to konto, tak fakt popírají celý ten disent, ty disidenty všechny popírají, od Solženici na je počínaje, všechno to popírají tím, že oni dělají to, co dělají vůči nám, vůči vám, vůči mně, vůči všem nám, kteří protestují proti tomu, co se tady děje, to je zvůle, tohle to, co se tady děje, to je zvůle, tak oni popírají veškerý disent od Havla, Solženicina a Milady Horákový. Všecko je to popřený. Jestli mi rozumíte. Ano. Tady se, víš o čem? Tady se staví socha Marie Terezy a vem si to, jaký život poklidný v té době se vedl. Ta by se asi divila, kdyby slyšela, jaký šílenosti se tady propagují, včetně zeleného údělu. A paní Boženka Němcová taky, ona byla panu Havlíčkovi Borovskému na pohřbu, že jo? Ano, byla. Ten taky protestoval, ano. Havlíčku Havle. Ano. To už tenkrát se protestovalo. No. Božena Němcová byla v podstatě patriotka, skoro nacionalistka by se dalo říct, a na to, že se narodila ve Vídni. No však jako... to teďka dali spočítat v tom novém filmu, že jo? Seriál to byl vlastně, který je tak jako vykresloval jakoby vlastně ženu lehkých mravů, že jo, což je teda zajímavý, že to, jako, to oni takové jako se stavějí a pak se dozvím na Seznamu, že sex je teďka místo odpoledního čaje nebo takovýhle prostě nesmysly. Ať je Prague Pride, že jo. Takovýhle věci, ale to by mě třeba zajímalo, co ten pán, jak by se koukal, kdyby třeba jeho dcera řekla, jestli to na nějakou dceru má nebo bude mít, že se cítí být mužem a že by chtěla jít na tu operaci, že jí asi 8. Ve 12 letech, no. Ale už. No. A ten transgenderismus, to je takovej průšvih lidi, hele. No doufejme, že se to k nám nedostane. No, je to prznění. Já jsem teďka slyšela jednoho geje, teda, který se jenom převlíká, jo? A on říkal, že je rád, že se mu to stalo, že byl mladý, když ještě tohle to nebylo, když nebyl ten transgenderismus, protože on říkal, já jsem se rád nosil natáčky a tamhle tyhle a paruky a tohleto šatičky, protože kdyby to bylo teď, tak on říkal, tak bych okamžitě už byl pravděpodobně přeoperovaný. Ano. A on říkal, to ne, to já, prostě jenom to někdo to tak, některý chlap nebo kluci, to prostě mají rádi, ale zůstávají chlapem, prostě nikdo je, neamputuje jim nikdo nic. Mm-hmm. A nedává jim hormon bloker, nezmrzačí, nedává jim žádný hormonový bloker, protože oni z toho po pubertě vyrostou. No, ale tihleti 11, 12, 13, tak prostě, já nevím, možná v 10 začne vozit
kočárek a namaluje si držku rtěnkou a už je pro ně transgender, no hrůzostrašný. Jako to, co se děje venku a oni to vítají tady u nás s otevřenou náručí, to si říkáš, to, co jsme my za kretény, to... No, já doufám, že to nějak u nás nebude. A je mi líto těch, co se jim to děje, protože oni potom vypovídají, jak jsou na tom psychicky špatně, spousta jich páchá samozřejmě sebevraždy. Jako... Ale já jsem slyšel takovou zajímavou věc, aby tak někdo neřekl, že, líto, no. že nejsme nekulturní. Viděli jsme protože film... Víš, co mě jich je líto? Protože jsou oni nástrojem pouze těch liberálů. Oni jsou oběť. Oběť, nástroj a zrůdný to je od začátku do konce. A no, víš, pardon, Martina. Ano. Oni žijou jenom prostě v tom krátkém průzoru, ale ten život je delší a ty následky na psychice, na těle, na všem, na duši, prostě tam zůstanou. Tam je zajímavá věc, nikdo neřekne, že když teda se někdo nechá operovat na ženu, chlap, jo, žena na muže, takže vlastně, když nastane ta operace, že nikdy ten dotyčnej nebude stoprocentně tou ženou, nebude nikdy stoprocentně tím mužem, prostě protože to takhle zatím možné není. A nebude. A že vlastně, když o tom mluví lékaři, tak mluví o tom, že to je spíš medicínský problém, že by spíš se to mělo řešit nějakou psychoterapii, eventuálně nějakými teda léky, protože vlastně ti lidé, když potom přestoupí na to, tak já si teda to pohlaví změním, tak jsou vlastně z toho nešťastný, protože časem si uvědomí, že vlastně nikdy nebudou tím... Oni nejsou už ani to už nejsiš potom nic, chápeš to, jo? Takhle zbyl aspoň něco, ale měl si prostě občas si vzal sukni, šaty, namaloval ses a byl pořád ještě někdo. Teďka nevíš, čí seš. Žádná identita tu není, jo? Já bych řekla, že lidem chybí nějaká smysluplná práce, nějaká smysluplná činnost, jo? Ano, i u dětí, že jo, ty vůbec na takovéhle věci nemají myslet, ty se mají bavit, mají si hrát přiměřeně a i ty starší dřív děti pomáhaly. Dětská práce je zakázaná. Já jsem chtěla říct, že by je v Americe měli poslat na bavlníkový pole a bylo by po svadě, tak. Jako myslím si, že by je určité myšlenky určitě přešly a myslím, že v práce v přírodě, jo, pak už děláš. Takže je velice důležitá a potřebná a že se vyčistí hlava a ten člověk má, tam je potřeba pocitu dobře vykonaný práce. To je velmi důležitý pro každýho, i pro mladý lidi. Jezdí se vůbec ještě na brambory? Já nevím, jestli asi ne, v škole asi až těžko. Už nic, nikdo. A to by mělo, protože parta, že jo, zážitky, chmel a tohle to všecko. No jasně, jako to byly krásný chvíle, na který já ráda vzpomínám. No. Dostanou to všechno teďka zadarmo, rodiče, Ježíšmarie, jenom mi toho kluka, prosím vás, ne, aby musel někde máknout na práci. No, takže, ale oni a ve škole vůbec, to je strašný, já se zvládnu. Oni mají teďka ty zázraky s těma neziskovkářkama, že tam přijdou a řeknou, hele, Janičko, ale ty můžeš být klukem, hele, nemáš takový ty pocity, že občas by si chtěla být tím klukem, hele, zkus to, bude to strašně super, jo, takovýhle věci, no a hlavně ta politická agitace, aby dítě ve třetí třídě vědělo, co si má myslet, když neví vlastně, o čem je ten život, protože každý vám řekne, i v těch historických románech je, že většinou ty nahoře, tak o ty lidi jim vůbec nejde, jo. Tam se můžete podívat do historických románů, to není žádná konspirace. Ne. Zrovna tak jako ve válkách, že jo, ve válkách taky nešlo normální lidi, ty to vždycky odnesli, když se podíváme do historie, to válčení, vždycky to odnesli ty chudí v tom podhradí, těm byly vypálený baráky, na těch se pomstili pánovi, takže ty to odnesli, ty umírali a teď to platí taky. Jo. Taky. Ale já bych jenom chtěla říct něco trošku vtipného. Existují neziskové organizace, ale já se přihlásím jako
zisková organizace, takže klidně můžete poslat tady Svobodnému rádiu příspěvek, i mě můžete poslat. No to je výborný. My jsme samozřejmě děkujeme za veškerou podporu i v celé té naší činnosti a v tím, co jsme čím procházíme, procházeli jsme a zřejmě procházet i budeme. Jo. No, že tenhle ten boj je, hele, víš, co je zajímavý, že tenhle ten boj, spousta mých tenkrát, co jsme se mnou začínali 2015, opustilo, no, ale já říkal, no, je to pořád jako v tom jedu dál. Neumím si to představit bez toho každodenního 9 hodin si k tomu sednu a povídáme si, aby v tom člověk nebyl prostě sám. Protože to je, ano. Vidíš okolo sebe, ten svět je šílený v podstatě. Jo, jako v práci zažívají ty lidi věci a tamhle v obchodě a v mateřské školce a soused tamhle a tak, kde si co si. A jsou na to ty lidi sami, protože spousta lidí má vymitej mozek právě těma mainstreamama, jo? Že dej se očkovat, tak jsou 4x očkovaný a takhle, to je úplný blázinec. Připadáš si, že žiješ v blázinci. A proto já teda každý den, pokud to jde, v 9 hodin tam jsem pro nás, Jana Hrušková, teda normálně kanál na YouTube a vy jste taky na YouTube a takže my to děláme pro lidi a já to dělám i pro sebe, protože já to taky potřebuju tohleto si pořád uvědomovat, že to člověk není sám. Protože ta doba je opravdu šílená. Já ještě tady zmíním to, že někteří stále se obávají toho a ptají se, jestli seš očkovaný, nejseš očkovaný, protože covid tady je mezi námi, je to chřipka, prostě, která asi nezmizí, možná, že sem šoupnou i něco jiného, to jako nevíme, protože tak jako co jsem se já doslechala, tak jsou nějaké další vakciny jako nakoupané, dojednané a tak dále, jako tak to je obrovský biznis, a kterého se asi teda ta Big Pharma a Pfizer nebudou chtít vzdát, takže vůbec to nevidím jako tak, co je tam nahoře za psychopaty, co nás všechno čeká a čeho jsou schopní, to opravdu jako na to člověka jde hrůza. Hele, když se podívej, zbrojní průmysl jede na 156%. No jasně, tě na tom nejvíc vydělávají, že jo? Ano, tak jako, ty jsou vděční farma za každou válku. Jo? Monsanto taky chce nás v podstatě vyhladovět, jo? Čili Monsanto víme všichni, že jo? Hrůza. Jasně, no tak a populace tak dál, planety, no. Jako mají to nastartovaný. A vůbec nějaký takový ty šílenosti, který tam schválili, teď jsem se dočetla, že plastové lahve, my jsme tady o tom se bavili, budou vratné plastové lahve, musí mít víčka pevně přidělaná, tak, aby se nedali, víš, vždycky si to odkroutil, ano. Zahodil, nebo prostě nebo dál, sbíralo se to, že jo, na nemocné děti. Tak teďka teda všechny ty lahve budou muset mít pevně přidělaná víčka. A mě to zajímalo a říkala jsem si, co pak zatím je, to budou ty vratné lahve. Takže vážně se posaďte. Právě ty víčka, to je jediné, co je hodnotného na té plastové lahvi, která bude vratná v uvozovkách, tak, že se budou vlastně vracet ty víčka. Ty se dají dál zpracovat. Lahev jako taková, ta jde na likvidaci, ale ty víčka, ty jsou důležitý a důležitý je to, že za každou lahev, když budete tamhle někam do supermarketu, tak ji budete muset zaplatit zálohu. A lidé si budou říkat, to je fajn, že se to nebude vyhazovat, že se to bude recyklovat, blá, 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 ale o tom to není. Jde o to, že řetězce na to budou vydělávat těžký peníze. Takže my tam půjdeme koupit si lahve, budete ji vracet, musíte tam mít to víčko, ta lahev by neměla být poškozená nějak, ale to víčko na to musí být. A při zpracování pak dochází k tomu procesu, že se to pod tím víčkem odřízne a to jde na to zpracování a ten zbytek půjde do spalovny. Takže takhle se budou likvidovat vratné lahve, o kterých my si myslíme, že je to přínos pro ekologii, že se chováme více ekologicky a tak ne. Jedná se jenom o velký prachy pro korporace,
pro řetězce, který to budou provozovat. Takže podvod, já si myslím, nejde. Že asi my budeme muset brzy přemýšlet o tom, že se tomuhle podvodu postavíme a že nebudeme si kupovat dál nápoje ve flaškách, které budeme muset zálohovat. Že hele, já, nevím, já jak to přesně bude, ale už prostě takhle to je naplánovaný. Jedná se o víčka, která se budou dále zpracovávat a ten zbytek se zlikviduje, ale oni z lidí vytáhnou z každé flašky, já nevím, 5 korunu. Je to... Takhle to bude. Já mám takový dojem, že stejně v tom má asi taky prostě ta naše pětistrana, protože tohle to podporuje, nejkdyby byli nějaký vlastně pro ně by měli zájem, tak samozřejmě by byla možnost nějakým způsobem to zarazit. Říkám, že tady je korporátní fašismus, podívejme se na covidovou dobu, které obchody nebyly zavřeny, kdo na tom vydělával, byly to řetězce, západní korporace na tom vydělávají, takže o tom to je, ty diktují a podle toho vláda se bude chovat a bude nařizovat, vydávat víte, různé nařízení. Víte, jak to je s tím, že kdyby ty důchodci, to říkal Petr Fiala, že záleží na tom, pan premiér řekl, že záleží na tom, kdo jaké má lobistické možnosti. Takže kdyby důchodci měli prostě nějaké velké aktiva, tak budou mít třeba důchod 30 tisíc, protože si to prolobují ve vládě. Jo, že my důchodci bychom si to, bychom měli tu sílu, tak si to můžeme prolobovat. Ono to není o tom, jestli co je třeba, není třeba. Záleží na tom, kdo má jaký lobbying, jo. Takže takhle. Existují u nás vůbec ještě odbory? No, odbory pracují takovým způsobem, že vlastně je ani nepotřebujeme, protože odbory, které vytvářely takzvané kolektivní smlouvy s podnikem, že jo, nebo s majitelem, nebo se státem, tak vlastně já nevím, jestli to vůbec funguje. Tady u nás vidím, že teda odbory to je hřbitovní kvítí, to jako ty tam jsou hlavně sami pro sebe, ale určitě ne, tam je problém, to je naprosto strouchnivělá organizace, nebo jsou to organizace strouchnivělé k nepotřebě. Když se podíváme do Itálie, tak tam ty odbory, tam jsou, tam fungují, tam dokonce jsou i odbory, které kde se můžeš zapsat, je třeba jako důchodce, oni poskytují určité služby a zastávají se i právní služby a zastávají se lidi. Takže tam existují odbory na všechno možné. Jo. Také ty odbory tam jsou schopný se nějakým způsobem domluvit a ví, že se tam stávkuje. Teďka tam byla stávka v dopravě, jo, takže letecká, lodní a tak dále. Jo, takže tam se to provozuje. Tam říkám, normálně lidi jsou zapsaný v odborech a když potřebují pomoc spočítat, já nevím, třeba za léky nějaké DPHčko a takovéhle, tak ty odbory jim to dělají. Jo? Jsou to placené organizace, které se vlastně tak jako zastávají lidí. Ale když už jsi zmínila ty léky, jo, umíte si představit, že by za komunismu nebylo tolik léků, jako teďka je, jich není plno? Ať je to tetracyklin, ať je to já nevím, co je to. A pravděpodobně, já nechci teda malovat čerty, ale klidně si budou muset, možná, já si to tak myslím, že se k tomu dopracujeme, protože v Americe to je, že si lidé platí sami inzulin. Mm-hmm. A to není sranda, jako jo. Takže zatím to tak není, já doufám, že to tak nebude, ale vůbec bych se nedivila, když spousta lidí říká, dříve jsem třeba nechala, znáš ty důchodkyně, nechala jsem dříve 400 a teď 1200 v tý, že jo, v lékárně. Ale to prostě najednou to švihnou na ten inzulin, protože těch je hodně a je tam furt a musíš ho mít pořád, tak si doplaťte. Doplať si 50%, doplať si XY.
No samozřejmě. Já bych jim to věřila, že to udělají. Mě by tak strašně. Že ty léky jsou čím dál dražší. Jo. No, určitě. To, co určitě lidé měli možnost dostat zadarmo, já si pamatuju, to byly 90. let, takže opravdu jako diabetikum se vycházelo vstříc a měli spoustu jako výhod, jo, myslím zdarma ty léky, že byly. Takže strašně jako se na ně myslelo, ale když loňské sněhy jsou, ta situace je teď úplně jiná. Teď prostě to není společnost pro lidi, zvláště teda pro ty nemocné a starší. A te, takže v tomhle my se blížíme k Americe. Ty už jsi jako něco slyšela o tom inzulínu nebo vůbec jako něco? Nebo ne, po všechně. Jenom tak mluvíš obecně. Ano. Naštěstí, no. Tedy jako někoho tady v rodině nemám, kdo by to potřeboval. Jo? Zatím je to jenom taková udržovací léčba, ale není to ještě tak jako těžká nemoc. No, my právě jako v rodině máme takového kluka, je mu asi 12, 14, já nevím přesně, nemám ten přehled. No a ten už myslím, že má pumpičku, jo, tu inzulínovou. Hmm. Samozřejmě ještě to je zadarmo. Asi to bude dlouho zadarmo. Já doufám, že to zůstane zadarmo. Protože teda, když byl tam Trump, tak třeba to zařídil tak, že si za inzulín doplácel $60 a teď 1000 třeba. Mm-hmm. Prostě ty lidi jsou úplně, protože Biden zrušil absolutně všechno to dobrý, co zařídil Trump. Mm. A ty tady, co zařídil všechno dobrý ten Babiš, oni taky všechno zrušili. Aby se vyrovnali důchody, aby se tamhle to, všechno je to zrušený a jde to jenom dolů kopcem. Válka je drahá, že jo? Tak víme, kam to jde. My potřebujeme zrušit ty důchody, aby se to všechno posílalo do těm našim kamarádům a ten náš volající určitě taky rád nastoupí a určitě bere takových 80 až 150 tisíc, že tak vysmátej, tak jsem, ale tak určitě nemá žádný tyhle ty problémy. No, hlavně má teda pozitivní rád myšlení. No, jo. To jo. Hele, on bude určitě rád podporovat svoji babičku, no, která potom na to nebude mít, tak určitě tu svou babičku bude rád. Tam bude ta solidarita, musí že jo. Musí mít ovšem správný myšlení. Jako je v arabských zemích, tam je tak, tam to tak je, jo. No v Číně taky, no. No. V Číně taky vlastně má tolik dětí proto, aby se o ně potom starali. No. Ale když tady má teďka každý jenom jedno dítě, hele, například v Německu stojí místo v domově důchodců 3 500 €, to je strašný balík. Mm-hmm. Jako oni tam nevydělávají 3 500, tam vyděláváš 15-2000, no, to je strašný balík. Jako kamarád teďka tam dával svoji matku, je to teda sice all inclusive, ano, ale jako je to pěkně masný. To je balíkárna hrozná, já nevím, kolik to stojí tady u nás, taky, že určitě budou taky zdražovat. Já si myslím, že to taky jsou určitě, že je to vysoko nad nějakou, nebo průměrný důchod. Já můžu říct, nevím, že kolik teďka je, ale to určitě bude prostě víc, než je průměrný důchod. Pozor, tam je to takový, že já jsem to četl, že tam je zhruba těch 25 tisíc, takový ten lepší důchodák, no a takový ten, opravdu takových 30-40 tisíc měsíčně, což samozřejmě pro našeho mladěse nebude problém, že jo? Takže to budou prostě sypat si peníze a ještě se stává. On mu fialenka nasype. A ještě se stává, že oni si stěžují, že za 50 tisíc přece nemůžou o nikoho postarat, že to je málo. Tak já nevím, kolik by jim člověk měl teda sypat, no. On musí mít teplo, tam všude musí být na cimrách 23 stupňů nebo 20, 21, 22, 23 a to mě není sranda, ale ano. Fakt já si někdy tak říkám, že tenhle ten průšvih, jo, ten sešup je normálně, hele, slalom neskutečný, to je bum, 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 jo, strašně rychle to jde do hajzlu, úplně já nemůžu být zprostá, ale je to. Když se nad tím člověk zamyslí, si říká, Ježíš Bože můj, jak je to možné, že to ty lidi nevidí, že je to nezajímá, že nerealizujou ten, že se jich to týká, ať je to banka, ať je to zdravotnictví. To zdravotnictví se vždy týká všech. Když budeš čekat na operaci čehokoliv prostě díl, než
Zmište, no hrozný. No, ano, hrozný. Ty lhuty se prodlužují a samozřejmě, že těch peněz bude čím dál míň. Tam to bylo ukrojený nějaký 14 miliard. O to jako je ponížená ta investice do toho zdravotnictví, takže to vůbec nebude žádná sranda dovolit si být nemocnej. Ty lhůty se budou prodlužovat a samozřejmě, že doktoru bude čím dál méně. Nevím, jako... Ano, určitě, já jsem mluvila s naším doktorem, ale oni jsou mladí, oni jsou teďka zdraví, oni si myslejí, že se jim nic nestane. No, jo, ale to bohužel... Jo, a právě mluvila jsem s jedním, který pracuje na onkologii v Motole. Ano. Tak mluvili jsme spolu o tom zdravotnictví, o těch studiích a tak. Říkal, doktoři nejsou. Že on teda dělá na ty onkologii, dělá tam nějakého zvíře, tam je velký. Ano. A já říkám, tak jak? On říkal, no měl bych jít do důchodu. Já říkám, ale to asi nepůjdeš, víc, že ne. Ne, nejsou lidi, protože všichni ty, co studujou, buď to jdou pryč, nebo jsou to cizinci, kteří taky jdou pryč. Prostě, hele, průšvih jako kráva. Takže děkujeme pěkně, hezky jsme došli. Aha, nejsou lidi. Nejsou, opravdu ne. Ano, to je tady taky typické. Když se podívej na český zubaře, kdo tady teďka dělá zubaře? Ukrajinci. Já teda musím zaťukat, my naštěstí, máme hrozně hodnou paní zubařku. Veď, tam Martine, skutečně si člověk, a to já tady řeknu, protože zaprvé paní zubařka je úžasná, její sestřička je taky úžasná a hlavně si člověk tam přijde a nepřipadá si jako u doktora, vždycky tam jde určitou důvěru k tomu doktorovi, ano. To musíš mít, jo, a takovou tu pohodu, kor u zubaře, když tam otevřeš pusu, tak je to hodně nepříjemný, tak jako pokud máš teda takovou zubařku, jako máme my, tak si vůbec nepřipadáš... Jako nepřipadáš si blbě. Já se ti skáču do řeči, protože mě napadá takový ten slovní for, že si můžeš odevřít hubu už jenom u té zubařky, no jo. Ale nikde jinde ne, protože jinak přijdeš o práci, čili ty uklízečky, který prostě někde se hájejí proti tomu, že mají v pisoáru lejno a on jim řekne, já si myslím a dělám, prostě nemůžeš. Jo, tak když nechcete, tak to nedělejte tam. Je to brutální. Jako ještě, nechápeš to vůbec. Ještě musím teda říct jenom jednu věc, aby jsme se trochu odlehčili. Oni mají takový perfektní zubarský křeslo. Když si člověk jakoby lehne, tak je to skutečně jako měkký. Prostě, a já jsem na to teda zavedl takový téma, že jsem říkal, no to bych bral takový, protože to je opravdu měkký, člověk se tam pomalu může i vyspat. A ona řekla, no taky některý lidi si to kupují a mají to ten zubarský křeslo takové v obejváku, když koukají na televizi. Tak já nevím, teda už vidím toho člověka, jak řekne, ale prosím tě, stum tu televizi, já si tady teďka vyvrtám, tady mě se něco vyklá, tak si vyvrtám kus zubu, vytáhne ten nástroj u toho křesla. Ale Martine, dávej si pozor, nepřítel naslouchá, no. No. Takže pozor. Ale tak jako... Ale to... nemusíš mít teď otevřenou pusu, aspoň u toho. To není nic proti. Já jsem se chtěla zeptat, ano. Ty jsi mluvila o tom, že máš teda známého doktora na onkologii. Nedávno jsem zaregistrovala takový zajímavý, to byl duel mezi Jaroslavem Duškem a reportérem, který jsem dělal s ním rozhovor a pan Dušek je takový alternativec, který volí alternativní způsoby léčení a tak dále. A ten tam, on mluvil o tom, že a konkrétně o rakovině, že vlastně to nemoc, která je... Že když ji nechceš, víš něco. Nebo... Tak, jako mluvil o tom, že vlastně lidé jsou hodně negativní. Chci se jenom zeptat, nebylo to sestříhaný, nebylo to zmanipulovaný, řekl to opravdu tak, jak to se to... On to řekl v tom smyslu, že lidi jsou velmi negativní. A i takže když, opravdu to řekl. Jasně. Jasně, že ty lidi třeba, rozumíš, když o tom mluví, tak je to neštěstí. Ale já jsem tohle nechtěla rozebírat. Já jsem chtěla mluvit o tom, že skutečně lidé jsou velmi negativní. A že to má vliv na zdravotní, jejich zdravotní stav.
Ten... Ale hele, ten můj příbuzný pracuje na dětském onkologickém oddělení, ano. Čili to bych už poslal. To je něco jiného. Děti. No ale právě. A on už učí, různě jezdí po celém světě, vyučuje a zařizuje nový onkologický centra a tak dále. Ano. A samozřejmě to by se polámal smíchy, kdyby tohle to slyšel, protože já si myslím, že co může ovlivnit opravdu je jídlo, to, co my jíme. No, vzduch, všechno, že jo, životní ano, prostředí. Ale to, že je někdo negativní, já si myslím, že to je chiméra. Já si myslím, tom, že je to pravda. Je, no, já spíš to jídlo, tyhle ty, protože jo, to jako nevím, já bych tomu, že je někdo negativní, nebo že se občas je cholerik, nepřikládala to, že musí mít unbedingt rakovinu. Ne, to určitě ne, takhle já to nemyslím, že jako já rakovinu, myslím, když je negativní, že ji musí mít, ne, nemusí mít, že jo. Já si myslím, ale, že tam nastal problém, že on to špatně uchopil. Samozřejmě asi. Určitě nějaký vliv to může mít, že to psychické nastavení, ale myslím si, že to nebude úplně fatální, jo, takže to... asi takhle. Ale tím, že on je alternativec, tak on prostě má právo na to mít tady ten svůj názor, jo, protože on to takhle cítí, je to samozřejmě o pocitech, není to o tom, že je to tady nějak zdokumentovaný, že je to fakt a tak dále, ale všeobecně je známá věc, že negativní myšlení nepůsobí na organismus dobře. To určitě. A že to může i přispět třeba eventuálně k zhoršení zdravotního stavu, i třeba v případě, já nevím, rakoviny. A víš, ti lidé se neuvědomí, co to je, ten negativní stav mysli. To není na to, že zrovna jsi na někoho nabroušený, to je vlastně takový celkový přístup, jo. K životu, ne, ale, i k sobě jasně, samému, druhým. No, není jenom tak, že řekneš, nebo to je velmice složitá záležitost. No dobře, ale kdybychom teda potom vzali ty slova pana Duška, jakože to má určitou nějakou váhu, tak potom se můžeme ptát, co teda naše vláda dělá, co dělají naše mainstreamová média, co neustále plodí, vlastně de facto, tam je možná tak nějaký pozitivní něco o vaření, a to je někde bokem. Michelin, 10 milionů. To není pravda, chápeš to? To nepochopíš. Máme na to, no. No takže máme prostě to. Oni... No, oni to někdo si proloboval. Oni svým způsobem, jak bych řekl, prostě to do těch lidí sypou a furt tady ukazují tyhle ty buď to úspěšný, nebo ty dezoláty a takovýhle. No a samozřejmě, že těm lidem to nepřidává na zdraví, je... když se dočtou, hele, vy jste vlastně nepotřební, vy budete muset chodit pozdě do důchodu, vy byste měli víc šetřit. No, to jsou samý negativní věci, zprávy. Ještě je to možné, že se podílejí taky na té likvidaci psychické, sebevraždy, hlavně sebevraždy. Samozřejmě, to má vliv na toho. A pozor. To bych věřil na sebevraždy, ano. Ale rakovinu, třeba jo. Může to nějakým do určitý míru. A samozřejmě oni teďka dělají ty kvízy, co stihnou do 30, co stihnou do 20, co stihnou do 50, co stihnou do 70, co stihnou do 90 a podobně. A to je prostě takový to vymezování. A podívej se, ty nejsi ten úspěšný, protože ty neplníš ty tabulky, a takže vlastně všichni si tak jako... Nejseš správně pravicově zodpovědný. Ano. No ale jak vidíme, dneska jsme slyšeli člověka, který prostě je super, vydělává 100 tisíce měsíčně a je správně zodpovědný. Akorát mu trošku to chvilku trvá to myšlení, ale to třeba zvládne nějaký upgrade nějakého procesu. Ale víš co, není sám. Takovejhlech je. To jako neuvěřitelné množství a já nechápu, kde se ty lidi berou, kterou školou prošli. A jak je vidět? Škola neovlivní to, jestli jsi dobrý člověk nebo tu přirozenou inteligenci. Jak jsem už řekla, i Mengele byl lékař a by měl před i za jménem Bůh ví co a dělal to ve jménu Bůh ví čeho. To všecko, co on dělal. Takže
to, že on je studovaný cokoliv, pro mě úplně jako nic, nic. No, já potřebuji vědět, co ty jsi za člověka. Proč to říkáš takový, tak kráboviny. Ne, jestli máš filozofickou fakultu, nebo co to říkal, že studoval, já nevím, to je jedno. Ale, to je se ale tak jako stupidní jedinci jsou i mezi nominanty na Nobelovu cenu a laureáty Nobelovy ceny a tak dále. To vůbec vzdělání nevylučuje stupiditu. A poslechněte si ještě jednu věc. Tady na YouTube, jak jsou ty hity třeba z 80. 90. let, když si přečtete ty komentáře u toho, tak většina lidí tam píše a píšou z celého světa, a každý si to může dneska přečíst, protože ty překladače jsou celkem jako už výkonný, že vlastně ta doba, co je dneska, že oni to nejenom z pohledu svýho věku, že byli tenkrát mladý, ale že vlastně ta doba je naprosto šílená, vykloubená, vlastně pořád se nikomu něco nařizuje, co prostě musí a nemusí. A že prostě oni jsou z toho naprosto zděšení. A to třeba jsou lidi, kteří, já nevím, jsou z 96., když byli hodně mladý. Jo, takže prostě takhle celý svět je zbouřený proti tomu. Není to takový, jenom že tenkrát jsme byli mladí, ale dneska je to super. Ne, prostě ty lidi celosvětově cítí, že prostě se řítíme do doby, která prostě není dobrá. A já bych ještě chtěl tady říct jenom jednu věc, já už jsem o tom tady možná mluvil minule, ale právě o tom kapitalismu, o všem je právě ta knížka od pana Hubáčka Titanic, kterou čte Vladimír, a tam právě vidíte tu hnusotu toho kapitalismu, kdy prostě v rámci honby za Zinském prostě my tady utopíme tisíce lidí, protože nejsme schopní zabezpečit loď, zabezpečit záchranné čluny. A apropo, po více jak 100 letech na to stejné místo dopluje ponorka, jejíž ředitel se chová naprosto nezodpovědně jako poslední amatér, jenom aby ušetřil penízky. Jo, a to je zase tvrdý kapitalista pan Raš, no a jeho kampeny, no, jako já si myslím, že skutečně je to vidět, že ten Titanic tam ještě přinese hodně neštěstí. Na druhou stranu... A on tam teda zůstal, jo? Ta ponorka tam zůstala. Ta ponorka tam implodovala, protože... Ale oni ji vyndali, oni vytáhli nahoru. Jo, ano, na nějaký, ne asi mrtví. Celou, ale nějaký ty větší... A součástky. No a zjistili, že se jim tam taky třeba stalo, že se jim tam vypadla elektrika, pak se tam nějak převážili, načež prostě jak padali, tak se zvýšil ten tlak, jo, nastala tam ta imploze, no prostě měl to prostě v bordelu. Ale jako amatérský, bych řekla, přesně. Chyby. No. Ale když používají součástky na vysavač, tak to se nesmíme divit. No, jako. Asi tak. Ale přesto... Tyto sluníčkáři to obdivujou. Ano, když se někdo udělá soukromou firmičku, jsou tam dva lidi, dobře, ale když je to komerční záležitost, měla by tam trošku být ta věda. To je zajímavé, že ty hrozný ponorky z toho Ruska, ten Mir 7 a podobně, těm se nic takového nestalo. Jo. Ty byly udělaný pořádně. Ale to je zajímavé, že... Jo, tak asi... Ale o tom se nemluví, protože to je z Ruska. Tak vážení, my jsme tady probrali lecos. Jako to, že ta doba je děsná, že je potřeba udělat změnu, tak se podíváme, kdy budou volby, co nás čeká v budoucnosti, nejbližší. No, a máme tady... Co nás čeká v příštím roce. Letos jsme měli prezidentské volby, ty už máme za nás, jsou za náma. A teď tady máme tady další volby, které budou do Europarlamentu. Zatím ještě termín úplně přesný není, ale jsou tady v roce 2024 a víme, že to bylo v roce 2019, byly naposledy a bylo to, myslím, někdy v květnu nebo začátkem června. Jak ten čas letí? A pak nás příští rok čekají ještě krajské volby a ty bývají opomíjené, ale tam jsou obrovský peníze a myslím si, že by si tohle všichni měli uvědomit, že krajské volby jsou velmi, velmi důležité. Právě i tady pro regiony máte silnice a tak dále. Nemocnice, školy. Nehledě na to, že tam obrovská korupce a levárny, takže tomu by se mělo zabránit. No a pak ještě budou doplňující volby do Senátu,
ty jsou tam samozřejmě všichni samozřejmě nepůjdou volit vlastenci, protože Senát je fuj, jo? Senát takže to je dopadne, fuj, dopadne takže... to tak, jak to dopadne, zase no to bude. Jasně, loučíme, takže tady bude schválena další třeba základna, tak jako pozor. Ať nás to... No. No a potom máme, pak máme rok 2025 a to budou volby do parlamentní volby. Takže no a tam už mnozí vlastenci jako startujou, že zase budou volit pětikoalici přes pěti strany, no jasně, to dají tomu Reichlovi. Protože chtějí poslouchat ty signály, že? No a paní Vítovou, že protože ona je tak ezoterická a podobně a ty signály, že z těch mobilů, ona tam postaví tu Faradayovu klec a bude to všechno krásné a takové, no a tak se to prostě se zaháže a pak najednou všichni zjistí, ježiš, ono to zase stouplo všechno. Takže všichni myslete, prosím vás, vážení posluchači, myslete pozitivně a myslete na svoje zdraví, no. Asi ano. Tak nějak to ukončíme. Asi ano, to myslím, že je hodně, hodně důležité. No, a tak no, jako, a... Nic jiného než zdraví nám nezbývá. A možná, že je taky dobré nezaměřit se jenom, jako pracujte na sobě, ale nezapomínejte, že máte taky kolem sebe lidi, které máte rádi a kteří jsou s vámi a kteří vás třeba také potřebují, takže... Hlavně až budou ty volby v roce 2025, tak je potřeba skutečně podpořit to SPD, protože do té doby já nevidím, že by tady byl nějaký skupný je to ještě subjekt, dlouho, dva roky. Ale dobře, ale víme, co jsou tady kdo předved předtím, že jo? To už jsme tady viděli. Nikdo nevytáhl tu kreditku, aby řekl, ale já dám do té kampaně 50 milionů. Ne, nikdo to neřekne, všichni to tak honili po tom Facebooku a pak řekli, no, to jsme udělali to 1%, tak no, škoda, tak za 4 roky tak nám dejte nějaký typ podpory, že jo, pošlete nám peníze na transparentní účet a my to se za 4 roky zkusíme s tím malým rozpočtem a budeme doufat v zázrak. Jo. Tak asi jo. Vážení a milí posluchači, to byly poslední slova, my se s vámi loučíme, přejeme vám příjemnou dobrou noc. Jani, tobě ano, moc. Taky. Děkuji všem. Příjemnou dobrou společnost, noc. Martinovi taky. Martinovi, bylo to super. Mějte se moc fajn a zase brzy naslyšenou. Hezký večer, naslyšenou. Ahoj.